máme tady pár prvních velmi razantních zásahů od modrého. Teďka tam probíhá první pěkně trefený tým ze strany červeného. A pokus o přenesení zápasu na zem, úspěšně. Guard a hned pokračování přes half guard do vítězky. Teď se nám to tedy... Teď tam byla jasně vidět ta mladická nerozvážnost, kdy se nám ten červený, jak říkají naši slovenští kamarádi, osprostil a zapomněl si hlídat pozici v tom návalu agrese a touhy po útoku. A teď ale krásně chycený armbar a ukončení. Takže dámy a pánové, máme tady po zápase, vítězem se stává borec v rohu červeném, Marek Škrla. No, a nastupuje tak... sedmá dvojice pořadí, váhová kategorie 77,1 kg, roh červený, Patrik Pikeš, Atena Čim a...